You can tell everybody this is you.
aby ten ples mohl být opravdu oficiálně zahájen, tak pánové už se blíží po těch schůdcích, elegantně vchází ke mně. Dobrý večer. Já bych nejdříve předal slovo panu Vlastimilu Válkovi, našemu čestného hostu, aby nám pronesl nějakou zdravici nebo jakýkoliv vzkaz, takže moc vás vítáme a je to vaše. No já moc děkuju, tak já jsem nesmírně rád, že jsem tady u kamaráda a to, co hráli ty děcka, teda děcka, ty mladé dámy a mladí pánové, tak už kdyby nic dalšího nebylo na tom plese, tak jsem naprosto nadšený. Prostě ples, kde začínají symfonici, kde začíná malá filharmonie tak krásně hrát, tak já mám zážitek na dalších několik měsíců a budu z toho žít. Tak moc děkuju, že tady můžu být, moc děkuju za pozvání a je to tady vždycky krásné, těším se, jak se zaspívám s cymbálkou a těším se, jak se zatancuju s manželkou. Ahoj. Děkujeme moc. Vaše skromnost je dechberoucí, ale já myslím, že těch zážitků tady ještě bude spoustu. Ale na Zušce rozhodně cymbálka bude a to celý večer, takže tam se máte na co těšit. No a teď bych ještě poprosil o oficiální zahajovací slovo pana starostu doktora Petra Koláře. Vážené dámy, vážení pánové, příjemný, dobrý, sobotní plesový večer. Velice srdečně vás vítám po třech letech na reprezentačním plesu ve Stavecí nad Moravou. Na přítomnost ministra zdravotnictví svědčí o tom, že snad už nám opravdu nic nebrání v tom, abychom dneska plesali v plné síle. Nebrání nic, nebrání. Pojďme do toho plesama. No výborně. A samozřejmě vás si velice srdečně přivítám. Jsem velice rád samozřejmě, že místopředseda vlády a minister zdravotnictví zavítal na náš reprezentační ples. Velice srdečně vítám pana senátora Jošku Bazalu, který se nachází v této levé části. Vítám pana poslance Toníka Tesaříka, Martina Hájka. Dobrý večer, pánové. Vítám paní starostky, pány starosty, zkrátka dobře všechny vzácné hosty, kteří přijali pozvání na reprezentační ples našeho města. Ještě jednou chci takto oficiálně poděkovat partnerům plesu, tedy společnosti PSG Construction. To je ta stavební společnost, která zde ve Veselí staví to rezidenční bydlení na ulici Svatoplukova. Předpokládám, že všichni víme, o co se jedná. No a stejně tak velice srdečně chci poděkovat Vinařství Vesí nad Moravou, což je zase ta společnost, která buduje na Salajce a v laguně Baťova kanálu velice krásný projekt moderního vinařství. Dámy a pánové, co přát, abychom tady prožili příjemný večer, krásné chvíle. Přeju vám, abychom prožili to bez zvrtnutých kotníků. No a zkrátka dobře, abychom měli mnoho zážitků, ale i mnoho vzpomínek. Krásný večer, muziko, je to vaše. Dámy a pánové, užijte si dnešního večera, pěkný ples. My moc děkujeme panu starostovi i panu ministrovi za ta oficiální slova pro zahájení. Zatím taky jsem byl velmi rád, že už se odvážili i první tanečníci při tanečním orchestru Element for Fun. Tady za mnou už se chystá kapela, kapela The People, energická kapela s velkou dechovou sekcí. Dokonce jsem někde slyšel, že se jim říká i šelmy pódia. Většina z nich jsou absolventi JAMU, šelmy pódia, ano, výborně, vypadá to opravdu, že to tak bude. A já věřím, že tady ten parket už za chvíli nezůstane prázdný, že naopak bude zcela plný vašich tančících atletických těl a že to samozřejmě bude bez zlomených kotníků, jak už tady říkal pan starosta. I'll be coming home, wait for me.
krásně tančíte, jsem moc rád. A pozvu svou kolegyni, Peťu.
mraky, které jenom láska umí. Zlaté ryby vyletí nad mraky, pak to rozumí. Žeji živu jako voda, kterou láska ve víno promění. Láska žeje náhoda a bez ní štěstí není. Ze sportovního klubu Moderní gymnastiky tady ve Veselí nad Moravou. Ještě jeden velký potlesk pro ně! Děkujeme moc, mladé dámy. Yeah.
dneska, takže 7, 8, bejs, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, ještě jeden, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, točka, točí, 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 pět, pět, šest, sedm, pět, perfektní. Sem za mnou pozvu člověka opět důležitého, aby vylosoval tu úplně první z těch cen. Takže pane starosto Petře Koláři, pojďte sem za mnou. Se mi to věřit, ale jedná z tu cenu vyhrává číslo, je to hrozné, 666. Bílá. Výborně, mladí muži. Je to vaše, vyhráváte voucher. Pánové, kde máme voucher, předejte. A mladí muži, pojďte ještě za námi nahoru. Pojďte za námi ještě nahoru, abyste mohl vylosovat 10. cenu a tentokrát je to něco pro milovníky kávy. Kávovar Čibo, které darovalo město Veselí nad Moravou. Takže mladí muži, je to ve vašich rukou. Pořádně zašátrejte. Už zítra si někdo z vás udělá vynikající kávičku. Třeba právě si může koupit kavárnu z pražírny Kamikavy a my už to vidíme. Chcete to říct na hlas? Ne, mám to říct na hlas já. Dobře. Takže Černá 209 vyhrává kávovar. Černá 209, majitel Černé, ano, už slyším, výborně, a vidím dámu, jásající dámu, myslím, že v modrých šatech, ano, už k nám běží, je šťastná, potlesk pro ní, velká gratulace. Tak, i grill, který nám daroval společnost Meva, takže majitel obrazu tahá budoucího majitele grillu a tím se stane majitel čísla, řekněte to? Černá 223. 223 černá, přátelé. 223 černá. Je to tento muž? 223 černá je tam, pojďte sem za námi. To můžete tady odhodit. Gratulujeme k vítězství obrazu. A zde tento grill je váš. Tak co budete prvního grillovat? Nevím, jestli mi to na balkon, tak ještě uvidím, jestli mi to rodiče dovolí u ní na zahradě rozbalit.
ale náš pes už má nějaké roky, tak třeba přijde na řadu. Jo, takže možná, že ten grill způsobí nějaké rodinné potíže, možná, že bude rok narvaný na balkoně a nakonec budou i psí hody. Tak, výborně, gratulace, třetí cena v pořadí. Počkejte, ještě musíte vylosovat. Vy se vrátíte, dobře, tak majitel grillu se už brzy vrátí, aby vylosoval budoucího majitele poukazu na pobyt v hotelu Tatra. Ten věnoval společnost Synotyp AS. A tento poukaz už brzy bude mít někdo, kdo vlastní číslo, no konečně. Konečně je to číslo, které je 1 až 10, je černé. Ne, takhle to nebude fungovat. Dobře. Černá, a ty to řeknete vy, jo? 7. Černá sedmička. Černá sedmička, šťastné číslo pro lec, kterého z vás. Černá 7. A už je tady? Hlásí se nám někdo? Už tam běží dolů? Výborně. Takže máme takovou tu chvíli, kdy i někdo z balkónu vyhrál tentokrát poukaz na pobyt v hotelu Tatra. Je dobře, že někdo z balkónu nevyhrál třeba ten grill, protože na ten balkón by se mu dost těžko nesl. Ano, a už nám mává majitel poukazu, který zároveň za chvíli vylosuje tu úplně první cenu, která nám tady zbývá a visí. Visí tady, myslím, že ani nemusím říkat vlastně, co to je, je to zkrátka elektrokolo, výborně, černá 7, opravdu děkujeme. A teď vás poprosím, fanfára, jako by zněla, a budoucím majitelem elektrokola se stává ten, kdo má u sebe číslo, které je trojciferné, je černé, ano, a je to, končí na číslo 5, uprostřed je trojka, takže první číslo z toho trojčísly je číslo 2, 235 černá, vyhrává elektrokolo, šťastná majitelka, která už nikdy nebude muset na této vaší rovině šlapat do kopce, protože má elektrokolo. Může se vydat i směrem k Buchlovským horám a úplně v klidu to prostě zvládnete. Jste ráda? Ano, co? K tomu grillu to bude výborné. Je takhle, takže vy máte grill a elektrokolo. No tak to znamená, že můžete spotřebovat sníst toho pejska a pak to můžete vyjezdit na tom elektrokole. To asi ne, já to se mám ráda, takže spíš až i manžela. Skvěle, dobře to dopadlo. Manžel bude mít zítra nedělní grillování a uvidíme, jak mu to dopadlo. Doufám, že ti, kteří dnes nevyhráli, nejsou zbytečně smutní, protože jsme na plese, na reprezentačním plese ve Veselí nad Moravou, který podle mého názoru šlape jako hodinky. Má ten nádherný, spokojený úsměv. Víte to? Jo, vy? Nedivte se, máte, teď už to víte. Ale vůbec je tady spoustu spokojených tváří, spokojených, protože ten program je opravdu pestrý, krásný. Už za chvíli tady na tomhle pódiu zase rozbalí svůj set ty šelmy pódia z kapely The People. Vy budete moci ještě se vytančit. Kdo z vás má spíš elektronické choutky, choutky na elektronickou hudbu, tak už v jednu hodinu zase v kafe, v kině, to bude zcela patřit DJovi Fluxovi, který mi dneska osobně slíbil, že to bude fakt dobrá diskotéka.